Dáme tady fialovou, krása. Pojďme se na OF Schleisku a trošku jí dáme zpátky do reality, protože ona tam měla trošku menší breakdown na tom Instagramu a ukáže mi, že hele, jakoby tohle je tvoje práce, hele, dívejte, abyste pochopili, co tím myslím. Tady dala svůj TikTok POV, přistane ti fotka pindoura od random typka do zpráv na Instagramu. Sprostý, nechutný. Jo, prostě, že to je hrozné, s čím souhlasím. V klidečku si postu na můj TikTok videa, které jsou z 90% smyšlené a neberu TikTok vážně. Tohle většinou říkají holky, které ty vole tam dávají věci ohledně podvádění a podobně, které jsou sice vážné, ale oni nechcou, aby se lidi mysleli, že to je vážné. Tak schválně, jo? Jdem prodej TikToka zjistila. Když mluví o typce, se kterou se tahal, samozřejmě Borka tam musí být zase skoro úplně nahatá, kámo. Doznám se k tomu celému, co je tady hrozný hrot, ty vole, na jejím Instagramu, ze kterého se ona sesypala. A mě zajímá ten TikTok. OK, takže život jsem přestala chápat, když se na TikToku objevil. Ne, dobře, prvně se jdem podívat na ten hrot, ty vole, nebudu tady si nechávat vysvětlovat fyziku od OF Schleisky, sorry. Nebo spíš ona to chce vysvětlit, dole. Každopádně, dnes se tam objevilo. Říká ta, co se krásně vystavuje, sama si o to říkáš. S tím nemůžu souhlasit. Jak se často říká, že pravda je někde mezi, abych řekl to samé tady. Prostě víš co, ona si 100% neříká o to, aby někdo něco posílal tím, jak se vystavuje. To samé, když holku někdo znásilní, tak si tím neříká, o to neříká tím, jak se oblíká. Může to mít na to nějaký vliv? Možná. I kdybych se fotil nahá, tak to neznamená, že si říkám o nějaké pindoury do zpráv, anebo ještě hůř o znamení. Tohle by se reálně mělo trestat kastrací. Uklidni se zase, je to pindour ve zprávách. Já dostávám to samé. Já jsem podle mě jeden malá z youtuberů, který nedostává fotky nahých faninek, ale fanoušků. A víš, se nejhorší, že to je hrozné prostě. Ale já to teď myslím vážně. Já nevím, proč se to děje, kámo. Já to vždycky zmíním a ono se to ještě zhorší. Proč nemůžete být třeba holky? Proč to musí být kluci? Děkuju. Někteří muži mě nepřestávají překvapovat. Děláš OnlyFans pro úchyly a píšou ti úchylové. To je divné, co? To je možná tím, že to je tvoje cílovka. Myslíš si, že tvoje OF si koupí nějaký ty vole tamhle inženýr? Myslíš si, že celé složení tvého OF jsou inženýři, kteří ty vole mají 6 vysokých škol a koupí si tě kvůli tomu, že pane bože, tohle je tak krásná fotka. Ne, to jsou pepici, co si myslí, že jsi hezká a chcou si vydrandit, hotovo. Tohle si kupuje tvoje OF. To je to samé, ale já se taky nemůžu divit, že mě lidi hejtujou, protože dávám kritiku na ostatní. Tak ty se nedív, že ti lidi posílají pipiky do zpráv, když se ukazuješ nahá na internetu v podstatě. Mě vždycky prostě překvapí ty Schleisky na internetu, kamo. Jak oni dokážou být, schválně, tady nějaký výběr si dám, jo, výběr mý, neboli já. Tak tuto musím cenzurovat. Tohle v pohodě, tu nepotřebuju cenzuru. Dobrý, OK, cenzura. OK, cenzura. Ale tohle bych byl strašně rád, kdyby si uvědomili holky celkově na internetu. Pokud budete dělat content založen na vašem těle, budete dostávat zpětnou vazbu od lidí, které zajímá vaše tělo. Rovná se dost pravděpodobně ty vole drandí p***o. Rovná se docela úchylové. Nemůžete předpokládat, že budete dělat OF a budete tam mít vysokoškolské inženýry. Ne, to samé já. Já tady dělám videa, kde nějakým způsobem třeba negativně komentuju nebo kritizuju něco a nemůžu si čekat, že se tady budeme bavit o ty vole šachách, to je úplně něco mimo. Tebe sledují úchylové, tvoji fanoušci jsou úchylové, budu ti psat úchylové. Jako to dává smysl. Můj názor srovnám k psovi. Pokud budeš provokovat psa, on tě kousne, může za to pes. Ano, i tak se lidi chovají, ale to je můj pohled na tento názor. Ty máš dost opravdu, lidi se za prvním IQ nepište mi, prosím, mám dost. Hele, mně přijde jako blbost omlouvat to, že jí ti lidi posílají, vole, dickpiky. To mi přijde jako blbost. Prostě oni jí posílají fotky svého pipíka, to je jejich problém. Rozhodně bych neomlouval to, že ona dělá OF, tak je to jasné, že se to bude dít. Neomlouval bych ty lidi. Na druhou stranu, ale musíš čekat, že se to bude dít. Víš co? Je to správné, že ti takové věci posílají? No asi ne, že není. Ale bude se to dít? Ano, změní se to? Nezmění. Furt ti to budou posílat. Ale tím
že se rozhodla jít do tohohle odvětví, ty vole. Tím, že se rozhodla, že budeš vydělávat jenom díky tomu, že máš prostě hezké tělo. A nic jiného. Tak hele, má to nějaké negativa, všechno má nějaké negativa. Třeba tady to moje youtuberování, ty vole, a streamování, tak má negativa, že mám málo osobního času a mám málo soukromého života. Přestože mám kuklu, tak mám stejně málo soukromého života. Takže tady to tvoje, kde si ty vole uděláš 10 fotek za jeden den a máš na další měsíc vyděláno, no tak má zase jiná negativa, že ano. Že ti lidi píšou haldy, což u mě je to samé. Já si teď projíždím ten její profil a kamo, tohle to by se nemuselo ani stydět, kdyby to bylo kamo v Playboyi. Ne, že by byla tak hezká, ale že to je tak sugestivní. Tady fotila merch pro opata, pff, tak to chápu. Byla taky sranda, ty vole. No, jdeme se podívat na ten TikTok. Když už je venku fakt hezké, na čas vytáhnu drápky. Jo, a divíš se potom ale, divíš se, jakoby, ty dáváš tohleto na internet. Musíš očekávat, že se to bude dít. Je to, opakuju, je to správně, že se to děje? Není. Ale tak ty vole, snad když něco dělám, tak předpokládám, co se může stát. To samé. Já udělám video ohledně toho, že, já nevím, vole, myslím si, že tlustí lidi si nezaslouží, vole, existovat. Tak mě lidi zhejtí za to, především asi tlustí lidi. Chápeš? Ty uděláš tohle, musíš čekat, že nějaká zpětná vazba na to bude, že úchyláci, kteří tě sledují, což jsou prostě tvoji fanoušci, smíř se s tím, tak ti to budou posílat. Neme, neblokujte mě. Potřebuji kejchat. No tak si kejchej. Jo, počkej, to je taková ta typická e-girl, vole, že přes den se fotím skoro nahá, v noci jdu hrát hry, které mi nejdou, abych dostala peníze z lidí. Ježiš, já jsem na ní úplně zlý, že já jsem teď vstával, já vždycky, když stanu, tak nemám filtr, vole, sorry. No, mě se nestihl, vole, načíst totiž ten filtr, víš co, jak jsem teď vstal. A sedí mi to do toho typického e-girl, ty vole, modelu. Vlastně zase fotky, jo. Všichni se moc těšíme na TikTok plný truběh a jejich videí o tom, co dostali na Vánoce. Pojďme si radši k Vánocům zatancovat a šířit pozitivní náladu. Kamo, tvůj celý TikTok je zase o tom, že se ukazuješ skoro na hata, tak jakoby upřímně, já bych se radši díval na dárky, než na tohle. Vím, že hodně chlapů by se radši dívalo na tebe. Já se omlouvám, mě na tobě nepřijde jakože nic special. Celkově mě na holkách, co se ukazují skoro nahé na internetu, nepřijde skoro nic special. Jako, ano, jste hezké, dobře, a jako, nedokážu si představit mít partnerku, jako je tohleto, která se prostě vystavuje takhle na internetu, takže jakoby v tom nevidím nic. Já bych se radši teda díval na ty dárečky, ale dobře, no. Jo, na ještě 2003, kamo, borce 20, aha. Já ještě čakám. Pošli to někomu, komu věříš tak moc jako já, mému crop topu. Jestli nemáš kluka, jsem tvůj. Kam, schválně, já vám ukážu, jak vypadají ti uchyláci, jo, tady v komentářích. Pěkná, hezká postel, můžeš se mnou, ne sranda. Tady samozřejmě samé ty vole emoty, emoji. Levnota umí zaumojit jinak, uf. Ještě typek v kukle, ty vole. To jsem já, ne? Stricu, to si ty. Koupím tvoje služby, žádné služby neposkytují. To je škoda, kámo. NPC konverzace. Modelka, damn girl not bad, ahoj, jsi bombastická. Co je tvoje práce? Modelka, oprava a čištění bod, grafička a fotografka občas. Takže OF ve zkratce. No, takže tady jsem vám jenom chtěl ukázat příklady toho, co tam ti lidi píšou. A představte si, co pokud jste, vole, OF creator, budou vám to psát úchylové. To znamená, že zprávy, co budete dostávat, co úchylné. To je to samé, jako já točím na Šopalíka Del a bohužel se prostě musím smířit s tím, že i když lidem říkám, ať mi to neposílají, tak mi stejně, vole, pošlou něco ohledně Adély na Instagram. No tak tobě budou posílat tyhle ty věci. Je to správné? Ne, není. Bude se to ale dít? Ano, bude. Nebreč, prosím tě. Já ani nevím, proč jsem na to natočil video, kam já jsem vstal, ty vole, podíval jsem se, někdo mi to tam napsal. Na Instagram, došlo mi to tam, prostě ta zpráva, ať se na to podívám, od nějakého Peťka, takže Peťo, zdravím tě, děkuju za video. Nasral jsem se klasicky, můžete si koupit mikinu, protože jakoby, já jsem teď kupoval nový kompl, ať se renderuju, vydá rychle to, ať jsou vydá kvalitnější, a nemám na nájem, takže hater.vtf, hihihi. A ty, holko, prosím tě, už nevím, jak se jmenuje, vole, Nikola, nebo něco takého. Mrzí mě to. Ale když si internetová šlajska, tak to s tím prostě jde, no. Co máš dělat?